Co se stane, když se v noci otevřou brány do starého lesa? V malé vesnici uprostřed České republiky se říká, že les na okraji je zakletý. Lidé se mu vyhýbají, ale mladá dívka jménem Klára byla zvědavá. Jedné noci, kdy byla úplněk, se rozhodla, že se do lesa vydá. S sebou měla jen baterku a odvahu. Jakmile vkročila do lesa, vzduch zhoustl a ticho bylo ohlušující. Klára šla hlouběji a hlouběji, když jí náhle přepadl strašný pocit, že ji někdo sleduje. Otočila se a viděla stíny mezi stromy. Vyděšeně běžela dál, ale stíny ji pronásledovaly. Jakmile se Klára dostala na malou mýtinu, spatřila starou, rozpadlou chatu. Rozhodla se tam schovat. Uvnitř bylo tmavo a podlahou se táhlo cosi zvláštního, jako by tam kdysi žila nějaká temná síla. Z ničeho nic se za ní zavřely dveře. Klára slyšela šepoty a viděla obrysy obličeje v okně. Byli to duchové, kteří chtěli ukázat pravdu o lese. Mýtina byla místem ztracených duší. A Klára se stala jednou z nich. Když ráno vrátila se do vesnice, už ji nikdo nepoznával. Les znovu skryl své tajemství.